všichni, tady je Melfice, já vás vítám u 21. části naší gameplay série na hru Escape from Tarkov. To zase se mnou Andy. Nahned. No nahned, jo. Dneska uděláme ten úkol, jak jsem říkal v minulý části. Duní se svéčko, již co, tady to nahned. Tak a co jsme viděli z minulého záběru, z minulého dílu, tak Andy mi vzal T5000, takže mi ji dneska předá, jo. Protože je to big boy. Tak pojď mi. Tak jo. Tak kde je? Jo, tady je Shoreline. Pecka. Určitě nemůže najít mapu. Tak jsi ale hodně vadnej. Tak pojď mi. První raid, vole, Shoreline. A víš co, tady to asi dáme na poprvý, víš co, nebudem se s tím srát. Teď si musím zčeknout. No, ale Baťo už si neber, vem si jenom to, co je v něm. Tak co tu máme? 61, to mi dej takhle, tak, tak, vím si to. Mám tady ještě AP rounds, teda rybky, jo. Jako základní gunu a den. Tak jo. No, kdy, Sherlock? Udma. Pecka. Asi. A už se tady vyznáš, jo? Už jsi velký boy. Ne. Tak, máme to hotový. Co ti je? Když se podíváš za sebe, tak tady vidíš něco. Takový soudek. Co? Je frajer. Dej mi. Já jsem hladný. No. BTčko. Broken parts. A igoniky. Tak jo. Igoniky BTčka. Ne, co? Já nemám nic. Jdeme. Co? Jsi. Tady jsou ty igoniky. Či nejsou. Já. No, no, ty PPB, něco, okay. Jsou igolníky. Vón on, blять, jeb... Vole. Jaký přepadovky. No, tak až na ty skavy se nic moc nedělo teda. EP located. To je jaký nějaký sucho poslední dobou, ty vole. Jo, ne. Uch. Tak, druhý úkol. Tiger Safari, bracho, na customs. Označíš ty velký bílý dodávky, co tam jsou, a jdem domů. Hned všechny tři naraz, pojď mi. Nějaký sežírky na customs. Ne, marky na customs. Pěcka. Ti zmarkuju prdel. No. Ho? No. Mrdy. Tak hned tady před náma je ten. Jsme hned vedle prvního. Nahne. To jsme tvrdí. Tak jo. Úplně ve středu mapy. Aspoň to bude nejrychlejší. No a kde je další? Ten druhý je uprostřed střelnice. Jak pecka. Jedem. Plantuj to. Kurva, malfunction. Dobrý. Jdeme dál. Au, to je dorms. Krycí palba. To je dorms, to je hejze. Není tam scav sniper, je tam, vole, sráč. To po něm. Ano, sáru tady tu díru v plotě. Já jsem u autobusu. Kurva, já nemám náhradní náboje s sebou. Ne, já nemám staminu. Jdu ke stežce, jo? Tak co tu pro mě máš, Bobku? To je, tamhle jo? Jo, už to vidím. Tam nebyl scav sniper někde. A dneska mají dovolenou všichni. A nikdo není, vole. A tamhle je hnedka druhý, v tom ditchi. Jo. Mají všichni dovolenou. No a ten týpek, co mi střelil do nohy, dovolenou neměl. Tak. Ale hráč. Nebo skav. Za tou bránou.
myslím, že někoho slyším. Je po něm. Dobrý. Zase do nohy, ty vole. Jseš ty, jo. Len tu druhou. Mhm. Poslední zásobník. Ty vole, tady... Ty vole, to byl hráč. Do píči! Poslední zásobník. Ty vole, tady... Ty vole, to byl hráč. Do píči! Kurva. Mě vždycky strašně překvapuje, my jsme oba dva, já to dostanu, ale tebe tam nikdo nevidí. Jasně. No, ani neslyším už. No, tak to zkus vybrat, ty věci. Jo, je tam dálce někde. Stříjí brokovnicí, už si mě děje. No, se to bylo bát. Kurva vedle hlavy. Se toho nebudeš bát, jo? Tak zvládneš. No. Třeba jako já, když jsem tam... Třeba, že jo, když mi do toho kecáš, ty mrtko. Tak jindy mu zbývá, nebo nám obou zbývá extraction a mě tam ještě jeden ten, už se to uděláme cestou. Jem tam, beru si Gen 4, víš co, 45 raný zásobníky, oh boy, a nějaký scope, který jsem ještě neskusil, nějaký Trijicon, víš co, jakože i trnice, jdeme. No a ten poslední marker je kousek od benzínky, takže bychom si tam mohli udělat výlet, brácho. Ukaž mi, jak to vypadá, to není hrozný, není to tak špatný, čekal jsem to horší, jdeme. Ale skurvenej Red Dot, víš jak. Vadí na Red Dotu. Pojď mi. Jdu ti. No hned. Hej, počkej, obejdem to takhle kolem dorms, to bude nejrychlejší. Tak jo. No, my se tam pokočkujou, my to sebereme a jdem domů. Jak minule, baby. No, minule bylo minule, teď je teď. Tak jo. Úplně se něco změnilo. No teď je jiná doba. Ne, já jsem dravej. Dneska vyklipu každýho, pojď mi! Teď mám AK-čko ze 60 raním, předtím jsem neměl. No to jako jsi frajer, nebo jak to funguje? No nejsem frajer, jenom prostě mám víc nábojů, než jsem měl předtím. Tady to úplně suché a blbé. Bude to za chvilku se navlhčí. Ty vole, a dost. Takhle nemůže mluvit. Tady bude mokro, ty vole, že nebudeš vědět vůbec, odkud to přišlo. Ty mokro, že nebudeš, že by se tady udělal. Tak jo, Andy očividně není dneska v pořádku. Co? Já jsem úplně v klidu, brácho. Moje čakra je vyčištěna. No teď potřebuju luxusní protection, jo. Už zrovna ode mě, ty. Už jsem najal nějakýho jinýho toho. Nemusíme tady bejt. Tvá, kde jsou fakt hráči, to je divný. Proč si tady přijdu jako jediný socan, vole? Na potřebu hráče. No, socan nejsi, když máš Gen 4. No vole. Tohle je ještě lepší gana. Tu hned prodám. Skýr potřebuje money. Nepotřebuje, ne? Což ty? Ne, já jsem tady. U toho. Jsem úplně vzadu. Je po něm. Je po něm. Dobře. Dobrý, ne. Si jo. Jsi tady vedle sebe lehli jak v nějaký hrdličky, vole. No pojď lutit. Já lutím stežku. Tak jo. Ještě že mám 45 raný, vole. To je ono. Tak jo, pak armory, pipík.
Dobrý ne, devítky. Úplně se tady cítím, že jsem dal devítky. A kde jsou? No tady, teď v nich ležím, ne? No tady, ty vole, a kde jsi ty? Handrill, pecka. To tady běháš ty. Jo, no ale kde je tady? Co děláš, vole, tě tady ne? Ti dobře, no, vole. A ty vole, řekni tady, ale kde je tady do píči? No, UPSK je, to si nech. Si vemu, brácho. Ty si s tím určitě prát tvrdě. On mi našel třikrát skrůnac, ty vole, ten je hodnej. Piece of shit. Tak jo. Tvrdý. Tvoje, fakt se mi vyplatili ty 45 raný, ty vole. Uch. Co měl vůbec ten druhý za armor? Tam to měl pak armor a ten druhý. Ten čtyřkový armor Drake. Tak jo. Tak a jde si zpátky na shoreline, jdeme zamarkovat ty tankry. A tím náš pad dneska ukončíme. Tak jdem tam, pojď mi. Co, brácho, nepotřebuješ novou plínu na ten shoreline? Ne, ale ty bys potřeboval. No já potřebuji náboje. Co? O, no, pojď mi, dej mi. Tady na co tom. Co ti mám dát? Já jsem ti žádný náboj nepřinesl. No ty MD95. No já jsem je nekoupil. Já prděl ne, já jsem úplně chudej. Ty vole, on tady ode mě čeká nějaký náboje, tudy jdem ne. A je to tu shoreline. Takže tohle je ten první tančík. Můžu položit přímo na to. A přímo na tu hlaveň. No a jsi to kam chceš, brácho. A jdu tady... Tady jsou 4 tešky. Kde? No tady. Tamhle hned za tím nákladňákem, mm-hmm. nalevo, je mm-hmm. první. Já si jdu tady pro druhou. Kde? Kousek zatím ještě v křoví. Ale já jsem blbý a slepej, no tady. Já jsem blbej a úplně blbej. Protože mi došla stamina, že jsem to chtěl přeskočit tady. Tady jsou dvě hned vedle sebe, tak si pojď tu druhou. Tamhle hned vedle té popelnice, vedle toho modrýho. A tady v tom, tady v té skruži je další. Oh boys, jsem strany jak angrešt. Nějaký. Jdeme. Tam teď, bro. Mě sleduj, ale drž se mě těsně za prvým. No jo, drž, obou, jdeme. Až se mi, až se no. mi doplní stamina. No, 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 no. Držím se tě. Na provázku. Taktický zálek, kdyby náhodou. Nevylejzej úplně nahoru na kopec, jo, abys nevystrkával hlavu. No, víš co, musíš se držet mě a víš co, ty moje taktiky vždycky zaberou. Hlavně bacha na staminu, jo, ti nedojde prostě uprostřed nějakýho in the open. Jako mé lektor Andy. Já tě učím shoreline, ty mutko. To je mentor. Pojď mi. A co mám mentál. Dělat v resort? V resortu, tam neles. Tak je. To tam už dělat. Tamhle za tím kopcem. Tady opatrně, tady to zrádný jak svině. A sniper i hráči. Ale tam nikdo je. Je po něm. Jo. Či trefil, viď? Ne. Co? Vidím ho. Tyva, já nemám ale moc návů. Tak je neplay play. Tak jo. No co uděláš ty, vole, když nebudu střílet? Nebudu střílet já? Tak jo, tak to chci vidět, vole. To se ukáž, pojď mi. Jsem si nevzal ty 60 raní, abych se tady s nima jenom ukazoval.
tady po té cestě, když půjdeš rovně, jak tam dorazíš. No, tak jdeme. Ale tady to může být nebezpečné, takže já musím tady do krytu na chvilku jistce. Nemůžeš jít jen tak po té silnici. Rozbil okno. Ty jsi rozbil okno. No, říkám, jsem rozbil okno. Dobrý je. Dobrý je. Je tam další. Jsem si potřeboval šáhnout. Možná někdo vevnitř. No jdi na to. Na co? No dovnitř. No já nejdu dovnitř. To hezky podíváme. Já jdu. No, to je skav sniper nahoře. Už není. Tak jdeme. To bylo po nás? Ne. Vlastně těžko. No. Počkej, já si tady ošahám skava, ne? Ty vole, furt nějaký šahání. To jsi mě naučil ty? Hezký, šikovný prstíky. No, protože těch 200 expů nedostaneš jen tak. To asi nic není. Co? Tak, to je další tank. Nahned prostě, nebudeš si s tím srát. Stožka hned pod ním. To je hladovej. Jimmy. Co to je za mrtvý? A co jsi mi tady nechal? Pecka pejpa. No a poslední tak. Je tvrdý. No. Já furt čekám na tu tvrdost. No, tak jdeme. Někdo střílí se s KS-kem s tlumičem. To není dobrý. My jdeme tam nahoru. Vidíš ten resort krásný? No. Tak je to přímo za ním. Za ním je extrakt. Máme ho vůbec. Že bychom tam možná rovnou mohli jít. Je Rock Passage. Ale nemusí být otevřený. Road to Customs, vole. To je tamhle daleko. Drž hubu. Budeš si furt stěžovat, ty malá děvko. No budu, no. No proč to neprojdem skrz? Jsi se posral, ne? Pojď. Bude tady akce, baby. No teď jo, jdeme dělat úkol. No děláme úkol. Myslím ti, co by se nám tam mohlo stát, vole. No třeba smrt. Na Shoreline a Escape from Tarkov, co to je? Já tady můžu být týpci. Rád. Někoho slyším. Pšt. Jo. No kurva. Neměli jsme sem líst, vole. Já jsem říkal, vyser se na to. Já prdel. Týpek dobře dostal. Pojď sráč, ještě jednou. A mám tě. Je po něm. Ještě druhej. Kam šel, vole? On to celý obchází. Jak jsou ty okna vzadu. Tam přes ně čumí. Takže jdeme k mrtvole. Slyšíš to? Jo, on je nad náma. Dobrý. Tak já si podívám na mrtvolu. Ukaž ten play, vole. Shut up, goddammit! Just let us pass and you'll be spared! Vole, jdem, zatímco tady budeme stát, vole, on se to může obejít. To kam teď? Musíme jít úplně za... Tam no, je tak jdeme. Cesta. No kudy, dopadne kudy. Mu na to seru, vole, tam nebudu čekat půl dne. No vidíš, jsem ti říkal, že Starkov je míru milovnej, jo. Ale ty nejsi, už jsi mi tam poslal. Týpek ví, že mám předmířeno a stejně to zkouší píkovat. Zajímavé, že mi to co samý dělám já? Kolikrát, jo? No. A jak to pak dopadá?
Já nevím. No tím, že chcípneš asi ne, ty vole. Tak máme to hotový, tak díky vám všem moc za sledování, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, komentovat to a pokud jste nedali odběr, koučte, zvažte a do další části s tím čus, borci. Tschüss.